Hezký den, milí diváci. Vítejte u reportéra Tišnovské televize s datem 9. května. Tentokrát vám například ukážeme nové prostory Tišnovské charity, nebo se podíváme na představení divadla Komediograf v hlavních rolích s Oldřichem Navrátilem a Zuzanou Kronerovou. Příjemné sledování. Sídlo domácí hospicové péče a ošetřovatelské služby Tišnovské charity se nově přesunulo na Brněnskou 305. Slavnostního otevření nových prostor se zúčastnil také brněnský biskup Vojtěch Cikrle. Nové prostory v Brněnské ulici v Tišnově byly slavnostně otevřeny v pondělí 29. dubna v 10 hodin dopoledne. Pro místní pobočku charity tam vzniklo místo, které slouží jako společné sídlo dvěma službám. Jedná se o ošetřovatelskou službu a domácí hospicovou péči. Vznikl tam také prostor pro sklad kompenzačních pomůcek, které si zájemci mohou půjčit. Domácí hospic funguje teprve od 1. listopadu loňského roku. Hospicová péče je komplexní služba, takže opravdu nabízíme nejenom časovou dostupnost, a to 24 hodin denně, kdykoliv, abychom mohli právě těm rodinám garantovat, že se mohou kdykoliv na pohotovostní mobilní telefon dovolat. Dále je to služba místně dostupná, to znamená, jezdíme tady v okolí Tišnova. Naše služba je hlavně o tom, abychom ulevili a víceméně důstojně doprovodili nemocné v závěru života, převážně onkologicky nemocné. Tým domácího hospice, který se skládá především z lékařů a zdravotních sester, se aktuálně stará o 5 rodin. Pracovníci charity zajišťují v případě potřeby pro pacienty a jejich rodiny také službu psychologa, sociálního pracovníka nebo duchovního. Domácí hospic však téměř od začátku provází problémy s nedostatkem zdravotních sester. Hlavní lékař stanovuje plán léčby, potom ještě máme dalších 5 lékařů na příslužby. Aktuálně máme jednu sestřičku paliativní, dále sestřičku na půl úvazku a 3 sestřičky slouží z ošetřovatelské služby. Ten tým je hodně malinký. Teď bychom opravdu si přejeme, abychom mohli mít sestřičky další, aby ta služba mohla pokračovat. Pokud bychom měli alespoň třeba 4 sestřičky na dohodu, alespoň na výpomoc o víkendové služby, plus 2 stálé paliativní, které by se v týdnu střídaly, tak ten začátek by nám to takhle mnoho usnadnilo. Slavnostního otevření nových prostor se zúčastnil mimo jiné vedoucí Tišnovského odboru sociálních věcí Michal Kudláček a brněnský biskup Vojtěch Cikrle, který službě Tišnovské charity požehnal. Je to modlitba za ty pracovníky nebo pracovnice, kteří zde budou, a také za všechny lidi, kteří budou vyhledávat jejich péči. A protože vím, jaká je velká nejistota, když někomu někdo onemocní, když se octne v situaci, kterou nedokáže řešit, a když najde někoho, kdo mu v té situaci poradí, pomůže. A takže mám velkou radost, že něco takového zde v Tišnově vzniklo. Dubna zaplnilo asi 80 občanů z Tišnova a okolí náměstí Míru, aby podpořili celorepublikovou iniciativu Milion chvílek pro demokracii. Volné sdružení Na to přijdem a jeho příznivci vyjádřili akci pod názvem Nejsme slepí, nesouhlas se jmenováním Marie Benešové do funkce ministryně spravedlnosti. Na úvod demonstrace přečetl Michal Rezek prohlášení iniciativy Milionu chvílek pro demokracii, ve kterém upozornil na podezřelé praktiky současné vlády. Nejvíce lidí drželo papíry s nápisem Justice, rozděleným po slabikách do 3 řádků. Nejmenší děti se zapojili do demonstrace kreativní tvorbou. Ze čtvrtky papíru vystřihli nakreslené oko, aby názorně podpořili heslo demonstrace Nejsme slepí. Protesty se uskutečnily ve více než 60 městech po celé republice. Malíř Stanislav Bělík patří dlouhá desetiletí ke stálicím výtvarného prostředí na Tišnovsku. Průřez jeho tvorbou nyní nabízí Tišnovská galerie Diana. Stanislav Bělík letos oslaví neuvěřitelné sté narozeniny. Jeho život umělecký nyní mapuje výstava s příznačným názvem Ohlédnutí, kterou v prostorách galerie Diana uspořádal Klub přátel výtvarného umění v Tišnově ve spolupráci s městysem Doubravník. KPVU jako Klub přátel výtvarných umění v Tišnově tyhle ty jubilea malířů zvláště z našeho regionu sleduje a
tohle to samozřejmě už byl plán dlouhodobý. Už jsme vlastně před 2 lety věděli, že tuhle tu výstavu budeme dělat, pokud nás někdo nepředběhne. Takže byli jsme rádi, že nás nikdo nepředběh a že jsme tu výstavu mohli udělat, protože samozřejmě Stanislav Bělík je jeden z nejlepších malířů Českomoravské Vysočiny a pokud by se to neudělalo, já myslím, že bychom se za to museli stydět. Vernisáž se za přítomnosti mistra uskutečnila v sobotu 27. dubna. Úvodního slova se ujal kurátor výstavy František Vejpustek, osobnost malíře představil Karel Odehnal. Slavnostní chvíli doplnili zpěvem operní pěvkyně Věra Bakalová a Marie Sedláčková za doprovodu klavíristy Františka Kratochvíla. Poté už si návštěvníci mohli nerušeně prohlédnout průřez autorovou tvorbou. Dá se říct, že ta výstava nemá žádnou posloupnost. Jsou to věci, které jsme nazbírali a myslím si, že tady nejstarší obrázek je tady z roku 1948. To je portrét a pak už je to vlastně, jsou tu obrazy z 50. let, ale převážná většina je jich ze 60. a 70. roků. Výstava zahrnuje jak pro Bělíka typické náměty, tak i některé zajímavosti. Divák se prostřednictvím obrazů může projít údolím řeky Svratky nebo zavítat do malebných vesniček na Vysočině, včetně autorova rodného Doubravníka. Raritou je naopak portrét z roku 1948 nebo ojedinělý akt. K vidění jsou také méně známá Bělíkova zátiší. Převážná část obrazů jsou olejomalby na plátně, ale jsou tu i tempery a málo akvarelů a jsou tu i nějaké kresby tuší a perem. Obrazy, tvořící ucelený pohled na mistrovu tvorbu, byly pro výstavu zapůjčeny především ze soukromých sbírek. Některá díla jsou veřejně prezentována poprvé. Zajímavostí je, že žádný z obrazů nebyl poskytnut přímo autorem či jeho rodinou. Výstava potrvá do 19. května 2019 a navštívit ji lze pouze o víkendu. V dobrém i ve zlém, v nemoci i ve zdraví, v bohatství i v chudobě. Hru o manželství představilo tišnovskému publiku pražské divadlo Komediograf. Hra Manželství v kostce českého autora a tišnovského rodáka Luboše Baláka nabízí pohled do jednoho stoletého manželství, které začalo kdysi dávno pádem do vody. Prostřednictvím 7 kapitol s lektorským úvodem se před divákem zobrazují stěžejní okamžiky dlouholetého vztahu. Ústřední dvojice, manželé Emil a Marcela, procházejí společným životem, potýkají se s nevěrou, krachem podnikání, krizí středního věku či pozdní sexuální revolucí. Jeden druhého nenávidí i miluje, aby ve 120 letech zjistili, že společně prožili krásný a naplněný vztah. Nezabili jsme se! Autor Luboš Balák napísal hru, která je taká strindbergovská z mého pohledu a to znamená, že ty dvaja partnery jsou spojeny takým silným putom, že nemůžu a přitom jsou neustále v nějakom pnutí a v nějakom konfliktě, takže dá se povedat, že ten strindbergovský princip, jako to já nazývám, je, že ani spolu, ani jeden bez druhého, že se aj milují, aj nenávidí. A v tom je to aj tragikomické, aj zábavné, aj dojemné, tento vzťah. Do hlavních rolí Marcely a Emila obsadil autor a režisér v jedné osobě slovenskou herečku Zuzanu Kronerovou a českého herce Oldřicha Navrátila. Když moje žena četla tu hru poprvé, říkala, to není možný, ten Luboš Balák, který je autorem, tak ten musel někde být u nás ve skříni zavřený, to je přesně jako u nás. Je to prostě manžel se vším všudy. Manžel, který je nejdřív zamilovaný, pak chce spáchat sebevraždu, pak je nešťastný, pak mu žena uteče a pak bilancuje ve 120 letech.
Oba herci předvedli s komickou nadsázkou mladou, zrající i letitou partnerskou dvojici a její humorné i extrémní životní okamžiky. Ono je to samozřejmě velmi inspirované životem, tato hra od pana Luboša Baláka, ale samozřejmě je to absolutná hyperbola. Je to prostě úžasná komedia, jsou to vlastně komediální skeče a my jsme vlastně dva klauni s Oldom Navrátilem. Celé představení se odehrává na téměř prázdné scéně za pomoci minima rekvizit a videoprojekce ilustrující jednotlivé životní kapitoly. Pikantní je, že ústřední herecká dvojice spolu stojí na jevišti vůbec poprvé. Emila, ty jsi to pochopil. Tam záleží velmi na tom, jaký ten partner je člověk a jaký je to herec. A tady to setkání bylo naprosto mimořádný a bez problémů, protože Zuzanka Kroenerová je nejenom vynikající herečka, ale je to i kvalitní člověk, takže tam nebyl jediný malý problém, tam nebyl a není. Představení Manželství v kostce je břitká konverzační komedie, jejíž dialogy jakoby byly obsány ze skutečného života a tvořili tak obecný model tohoto specifického svazku. Keď si teraz tak pozorujem život okolo seba, ako mladí ľudia nadvezujú vzťahy a niekedy aj manželstvo, hoci nie je to teraz v móde, ale stáva sa. No a že mám taký pocit, že pri prvom nejakom nesúlade alebo konflikte sa už rozchádzajú, že proste toho druhého to už nebaví, lebo nebolo to podľa jeho predstavy. Ja mám pocit, že máme vo vzťahoch málo trpezlivosti, že keby sme tak skúsili prečkať tú krízu, takže možno, že by to bolo ešte krajšie a ešte lepšie, že viac trpezlivosti. Tak keď Marcela s Emilom vydržali 100 rokov, ja si myslím, že sa dá. Z tohoto vysílání je to vše. Příště si připomeneme například výročí konce druhé světové války a také výročí 90 let od vzniku Podhoráckého muzea. Na viděnou.